Dobré odpoledne, krásný větrný den do všech zeměpisných koutů České republiky. Vítám vás u dalšího webináře projektu SIPO, tedy Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů, který realizuje Národní pedagogický institut České republiky. Dnes, jak víte, se budeme zabývat výukou zeměpisu, a to pestrou výukou, rozmanitou výukou zeměpisu. Pro teď už je mi velkou ctí přivítat lektora dnešního webináře Petra Knechta. Dobrý den. Dobrý den, zdravím vás. Vy zdravíte z Brna, jenom doplním, když jsme u zeměpisu. A vy působíte na Pedagogické fakultě Masarykovy univerzity, konkrétně na katedře geografie. Ale co je důležité říci, také působíte jako pedagog, jako učitel na základní škole. A já se vás zeptám hned v úvodu, jestli je těžké a náročné takovéto dvě aktivity, vlastně akademickou a pedagogickou, skloubit. A jestli je to běžná praxe? No, ono určitě to není jednoduché, ale skloubit to jde, pakliže naleznete dva nadřízené, to znamená ředitele na základní škole, který je ochoten tady tuhle symbiózu nějak jako tolerovat nebo dokonce podporovat, no a potom musíte mít jako také nadřízeného, který je vstřícný tady k tomuhle druhu spolupráce na akademické půdě a v momentě, kdy si ti lidé sednou a je tam jen někdo, kdo by teda byl ochoten jako tak trošku dělat toho zprostředníka mezi tou teorií a tou praxí, tak je to úplně ideální stav. Jo, mě jako nesmírně mě pomáhá kloubit ty obě role dohromady, protože teorie bez praxe není možná a naopak už vůbec ne. A jak jsem pochopila, učíte i své doktorandy přesně takovému přístupu a berete je do výuky. Jste provázející učitel, předpokládám, že jsou spokojeni s tímto přístupem? No, nevím, jestli jsou spokojeni, protože každý samozřejmě děláme chyby, není to tak, že bych byl bezchybný učitel, vůbec ne, částečně také nějaké ze svých chyb odhalím i v průběhu té dnešní prezentace, ale snažíme se zkrátka ty dva světy propojovat a myslím si, že je to jediná plodná cesta, jak zkrátka posouvat sám sebe, své žáky a tak trošičku třeba i jako působit navenek na své kolegy, možná trošku třeba i na rodiče, aby zeměpis vnímali jako užitečný a barevný a všestranně využitelný předmět. A když jsme u té barevnosti a rozmanitosti, tak pojďme k dnešnímu webináři. Vy nám nabídnete několik námětů, jak výuku zpestřit, ale ve své anotaci jste také zmínil problémy, se kterými se pedagogové a taktéž vy mohou setkávat a vy v praxi setkáváte, tak upozorněte jenom na nějaké ty zásadní při výuce zeměpisu a geografie. Určitě o těch problémech bude jenom jeden slide, protože já bych hrozně rád, abychom si to jako dneska fakt užili, jo, my všichni, co jsme si vynahradili ten čas a ten prostor pro to tady pobít a třeba se nechat trošičku inspirovat, ale jako já osobně třeba vnímám jako jeden z velkých problémů, že je nás jako hodně zeměpisářů a někdy to je tak, že jsme prostě odlišní. No a já bych trošku chtěl i tady o tomhle hovořit, o té odlišnosti a že vlastně ta odlišnost je úplně jakoby výborná, jo, protože i ta geografie je taková, jako jak říkáte, barevná. Tak proč ne? No tak si sedneme v kabinetu a budeme dělat každý trošičku jiné věci, ale to neznamená, že by někdo z nás byl špatný. Já už jsem si v chatu všimla pozitivních reakcí na ten přístup, o kterém mluvíte, který sám razíte. I za mě mi dovolte popřát hodně štěstí právě ve snoubení teorie a praxe a za Národní pedagogický institut České republiky a projekt SIPO vám velmi děkuji, že jste si udělal na nás čas a přeji vám, jak jste říkal, abyste si to dnes i s novými účastníky velmi hezky užili. Díky, předávám slovo, prosím o nasdílení prezentace. Děkuji. Obrovskou pokoru mám před dnešním odpolednem, protože nikdy jsem opravdu nevystupoval před takovou skupinou učitelů a jak známo, tak učitelské publikum je nejnáročnější, to jistě všichni víme. A v tuto chvíli musím říci, že se z webináři roztrhl pytel, tak o to víc si vážím toho, že jste přišli a že někdo samozřejmě bude jakoby více aktivní, někdo bude méně aktivní. Já také jako občas mívám webináře puštěné jenom jako kulisu a budu rád, když občas i ti, kteří třeba si zrovna připravujete večeři tady u tohohle webináře, tak zbystříte, pakliže zjistíte, že
se tady odehrává něco zajímavého nebo minimálně pozoruhodného, co by bylo možné využít i v běžné výuce. Ten webinář se jmenuje Pohodlí pro učitele, zábava pro žáky, praktické typy pro výuku zeměpisu. Ten název je takový jako trošičku krkolomný, protože je tam obsaženo hodně informací, ale já jsem opravdu chtěl působit tak, jak je vyloženě napsáno, že mnohdy děláme z toho, z té naší výuky a z geografie, ze zeměpisu, někdy jako zbytečnou vědu a ve skutečnosti ta věda je, jako všichni to víme, že jo, o toho jsme tu se sešli, je jako perfektní geografie, je dokonalá, je využitelná, je užitečná a je cool, jo, i pro ty žáky, i pro ty učitele, a já bych tak trošku chtěl tady na tohle navázat a trošku třeba nechat vás nahlédnout do svojí zahrádky, jak já to dělám s žáky, a neříkám, že to dělám vždycky dobře, ale asi o co by šlo nejvíc, tak je to sdílení. Tak, no, na co se můžete těšit, to bych rád, abychom si ujasnili hned na začátku. O té inspiraci už jsem hovořil. Já bych chtěl jako fakt bez nároku na to, abych jako hlásal nějaké pravdy, ale říct jako, dívejte se, já to dělám tak a tak, snažím se to dělat tady tímhle způsobem a vy si potom můžete o mě myslet v podstatě, že to dělám dobře nebo že to dělám špatně a že zkrátka to nasedá nebo nenasedá na ty vaše potřeby a nebo na to, co byste třeba chtěli dělat se žáky, a já bych hrozně rád, abychom všichni tady si odnesli z toho semináře jakési podněty k tomu, jak třeba dělat tu výuku geografie zábavnou a současně taky rozvíjející, protože ne všechno, co žáky baví, tak je pochopitelně úplně na špičce, co se týče třeba toho stavu dosavadního poznání v geografii. No a začnu tím, že řeknu problémy, už jsem o nich trošičku hovořil, kterým musím čelit ve vlastní výuce, protože to je jako jediná cesta se o nich bavit a jako být otevřený, abychom se mohli dále posouvat trošičku v tom geografickém vzdělávání. A chtěl bych říci, že existují různé přístupy učitelů k výuce zeměpisu a zejména o těch různých přístupech bych dneska rád se s vámi bavil a některé z nich představil, protože jeden přístup k výuce zeměpisu patrně asi není to, co by bylo to, co tu geografii činí atraktivní. Mělo by být právě o to ty různé přístupy k výuce zeměpisu kombinovat. Dokonce sliboval jsem sdílené materiály, tak budou i nějaké sdílené materiály pro výuku zeměpisu. A co bych hrozně rád a moc bych vás o to prosil, a ono už se to jako hrozně pěkně rozeběhlo, já sice nestíhám ten chat, já prostě neumím jakoby prezentovat a dělat ještě jako moderátora chatu, ale hrozně bych rád, kdyby cokoliv vás napadne, abyste zkrátka se nebáli to do toho chatu napsat, zmínit, protože některé věci budu tady prezentovat a vy klidně, když budete mít něco k tématu, eventuálně něco, co byste chtěli nazdílit i jakoby s ostatními, tak se toho rozhodně nebojte a já si fakt ten chat potom poctivě projdu a i jako z pozice učitele, který působí na základní škole, bych si rád jakoby opravdu pozbíral ty rozinky třeba těch zajímavých webových odkazů materiálů nebo nejrůznějších aktivit, nápadů, které by se tak jako, řekněme, bych hrozně rád, aby se tady jako začaly vyskytovat, otvírat v tom chatu a že bychom zkrátka to měli jako takovou trošičku jako dílnu, ať to není vyloženě jenom o tom knechtovi, který vám tady něco povídá. Takže opravdu děkuju za to, když budete do toho chatu přispívat. Takže to je dneska taková jako takový jídelní lístek, na co se můžeme těšit. No a proč to vlastně všechno vzniklo? No, ten příběh bych začal toho dnešního semináře, webináře u mě v kabinetu. Já už učím, je to docela jako, počítal jsem to, až jsem tomu nechtěl věřit, 15. rokem zeměpis. A u mě v kabinetu na základní škole Kotlářská, kde působím v Brně, tak se za těch 15 let vystřídalo opravdu hodně, hodně učitelů zeměpisu. Já jsem za těch 15 let napočítal snad 12 učitelů, takže ta fluktuace je poměrně velká, až zarážející, bych někdy řekl. No, z nejrůznějších důvodů, jo, do těch důvodů teď nebudu zabředávat, ale takhle, co jsem si vzpomínal na ty své kolegy, kolegyně, tak každý z nich byl jedinečný, velmi inspirující, ale v podstatě
jako opravdu hodně, hodně svůj, hodně odlišný a jako musíme si říci, že prostě my jako učitelé jsme fakt osobnosti, máme ta naše jako přesvědčení, jo, někdo tomu říká dokonce i ega a nějak to jakože funguje. A teď máme společně tvořit ty školní vzdělávací programy, teď se domlouvat na těch předmětových komisích, takže někdy dochází k těm situacím, které asi všichni jistě znáte. No a mě tak jako vždycky vrtalo hlavou, jak je tady tohle možné, jo? Protože žáci od nás očekávají jako unifikovanou výuku, jo? A ty učíš v Ačku a ty učíš v Bčku, jak je možné, že ty už probíráš Afriku a ty si ještě nebyl v Austrálii. A tak jsem si zkrátka říkal, že by vůbec nebylo špatné se na to jakoby podívat i vědecky, protože jak jsem byl tady tak hezky uveden, tak mě to vždycky hrozně zajímá ty problémy té praxe i na té jakoby teoretičtější bázi. A tak zkrátka ty odlišné definice nebo vnímání geografie, což je asi jakoby podstatou toho, proč jsme tak odlišní, tak jsem si to vzal zkrátka vědecky na paška. No a než se k tomu dostanu, tak já bych fakt chtěl, jako, ale teď jako řekl bych až intimně sdílet nějaké ty problémy, kterým občas musím čelit. Jo, já jsem je jakoby vydefinoval do 4 odrážek, ale neříkám, že jako já geografii miluju, jo, já prostě tím žiju. A neříkám, že ty problémy, které tady teď jakoby vidíte, takže jsou vždycky v každé mé hodině. Vůbec ne. Některý z těch problémů přijde třeba jenom jednou za 6 měsíců. Jo? Někdy se třeba i rok neobjeví. Ale zkrátka ty problémy jako tam jsou a myslím si, že by bylo dobré se u nich zastavit. Ten první problém, a teď se to jakoby zesílilo ještě v době té koronakrize, vlastně jak vůbec motivovat žáky k zeměpisu, a jak motivovat i sám sebe, jo, to je taková jako kacířská myšlenka. A jo, a ještě bych chtěl zdůraznit, že ty problémy, že to jsou ty, to je ta vstupenka do toho semináře, jo. Byl bych rád, kdyby ten seminář byl vnímán jako, jo, ten dnešní, jako něco, co by mohlo sloužit tak trošičku i k tomu, že bychom ty problémy se snažili vyřešit. No a mám tam takové citáty, neříkám, že ty citáty jsou moje, možná jsem je třeba někde slyšel. Žáky zeměpis nezajímá, proč bych se měl snažit a vkládat energii do něčeho, co žáci stejně neocení. Jo, byly diskuze na internetu, Učitelé plus, jestli máte na Facebooku tu stránku, kde často se řeší, že učitelé vlastně začali být šíleným způsobem kreativní v hodinách svých, teď nemyslím jenom zeměpisu, ale obecně. No a pak nakonec, když si sbírali zpětnou vazbu od žáků, zejména třeba 9., 8. třída základní školy, tak žáci říkali, no tak jako nám nejvíc vyhovuje, když si to odhrkáte a potom nám pošlete 1-2 slajdy, co si máme obsat do sešitu a tím to pro nás hasne a to je ta nejlepší výuka. Takže mnohdy si to úplně jakoby nenasedá. No a to, že zeměpis žáky nezajímá, tak to je taková jako kacířská myšlenka. Já si myslím, že jako to rozhodně neplatí pro všechny žáky, ale na druhou stranu, jako když se podíváte na ten obrázek, tak to je obálka z Učitelských novin, která mě teda hluboce zasáhla, kde je teda napsáno, že zeměpis žáky nebaví a od té doby já se snažím právě přijít na to, jako jak je to možné a všemožně jako dělat aktivity na to, abychom tady tohle změnili a doufám, že mě s tím trošičku pomůžete, protože to je opravdu, to je, řekl bych, až neslušné. Byť to částečně může být pravda, protože ten článek je postaven na datech od České školní inspekce. No, další důležitý bod, to je ta dvojka, učitelství je náročné a vysilující. Jo, někdy člověka přepadá takový ten splín, jako jsem unavený, přepracovaný, nemám na nic čas. Jo, ta honba s tím časem, to je taky jako typická věc, to říkají prý všichni učitelé na celém světě, že nemají čas. Jo, nestihl jsem přípravu, nějak to dnes musím přežít, jo, je to taková záležitost. Někdy to se skutečně vyskytne, neříkám taky, jo, že by to mělo být nějak pravidelně, ale jako ruku na srdce, je nás tady poměrně hodně. Kdo z nás vždycky má připravenou hodinu na 100%? Jo? Tak to je další věc, jo, náročná vysilující profese. Teď tam trojka, jo, ty neustále reformy vytváří tlak a prostředí plné nejistoty,
teď probíhají ty malé revize a všichni si asi uvědomujeme, že jsme o něco přišli v zeměpisu a teď si jako dokážeme představit, že jako to, co zrovna bylo odejmuto z těch rámcových vzdělávacích programů, takže bylo třeba to lepší, měli jsme na to dokonalé své přípravy a teď vlastně jako už ne, už je to jako pryč, nebo co s tím, a teď ta reforma, že jo, jako ona je neustále nějaká, jo, pořád nějaká změna. No a ten čtvrtý bod, tak ten se týká vůbec toho našeho, co vlastně máme rádi, a to je ta geografie. No a já čím více jakoby se dostávám jakoby na poli odborné geografie trošičku jako do podstaty toho oboru, tak vlastně zjišťuju, ale to jako říkám úplně otevřeně, že geografie je bezbřehá a mnohdy neuchopitelná, protože ta geografie, zejména ta moderní, je opravdu jako hodně otevřená. A když se podíváme třeba na nějaké vědecké časopisy, které mají v názvu geografie nebo geography, že jo, anglicky psaný, tak musíme si uvědomit, že ten mantinel, který je, řekněme, vytyčen tou odbornou geografií, tak je mnohem širší než to, jaká geografie se nám dostává do těch učebnic, se kterými my vlastně každý den pracujeme, nebo minimálně máme k dispozici a mají je všichni naši žáci. No a pak samozřejmě teď je teda otázka, co s tím, protože, a to není žádná, jako, to není žádné tajemství, 25% učitelů geografie nemají aprobaci a právě i na ně jsem tak trošičku myslel tady v tomhle webináři, že se třeba podíváme na to, jak ta geografie vypadá, a chtěl bych představit geografii, která jde trošičku i za rámec těch učebnic. Ty učebnice pochopitelně jsou jistota. Jo? To jako v době třeba koronakrize, tak si myslím, že se docela osvědčili minimálně v tom smyslu, že to byl jediný artefakt takový zeměpisný, který ty žáci měli doma, pakliže teda si to nenechali ve škole, tu učebnici, protože to taky narážím neustále dodnes, i když už se to pomaličku začíná uvolňovat, ta atmosféra. Tak, tady bych asi chtěl, tady ten QR kód, jo, to je zajímavá věc. Já vám potom do chatu nazdílím odkaz, kde jako paralelně jsem vytvořil soubor, kde by jste měli mít k dispozici nějaké materiály, protože asi patrně jste tak trošičku přišli i jako by něco pozbírat, jo, nějaké jako konkrétní výtvory. A jsou ty materiály k dispozici i na tom QR kódu. A ten QR kód já jsem tam dal zejména z toho důvodu, že ten webinář by měl být vyvěšen někdy třeba až za 2 měsíce na tom YouTube. A tím pádem, aby zkrátka to bylo i pro ty lidi, kteří si to pustí někdy z toho záznamu. Tak, no a já prostě jsem tak jakože se dápil v těch problémech, jo, které jako neříkám, že každý den, ale jako občas na mě takhle vyskočí a teď jsem si říkal, sakra, tak jaká ta geografie je a jaké to učivo vlastně musím probrat. No a zjistil jsem, že vlastně jediné, co je povinné, tak jsou ty očekávané výstupy z rámcového vzdělávacího programu, no a potom samozřejmě ty kompetence. No a když jsem se na to podíval, tak jsem si říkal, aha, tak vlastně všechno, co je v učebnici, tak úplně jakoby povinné není a to učivo, co je obsažené v tom rámcovém vzdělávacím programu, tak vlastně také je jenom doporučené. No a to mě jako zprostředkovalo takový nový pohled na geografii a její výuku. No a říkal jsem si, aha, tak ono to je tak, že vlastně, jak je to v té geografii odborné, že vlastně není jenom jedna, ale že těch geografií je jako obrovské množství a každý si vlastně tam najde to své a ta geografie je taková jako rozkročená, že jo, sociální a fyzická a jako hodně do hloubky a teď dokonce se říká, že geografie už začíná být i humanitní vědou, no tak jsem pochopil, že existuje více geografií, no a obdobně, a to se vracím zpátky do toho svého kabinetu, kde se vlastně míhali ty různí kolegové a kolegyně, tak jsem si uvědomil, že podobné je to vlastně s tou školní geografií. No a objevil jsem dokonce i několik výzkumů, které tady na tohle téma byly zpracovány, no a ty říkají, že vlastně školní geografie je rozmanitá a že jsou různé přístupy a jeden z takových jakoby klíčových modelů, bych řekl, nebo typologií školní geografie zpracoval Simon Catling, což je významný profesor didaktiky geografie
působící na univerzitě v Oxfordu. A teď už se dostáváme fakt k věci přímo a ty jednotlivé typy školní geografie nebo ty jednotlivé přístupy jsou znázorněné tady na tomhle obrázku. A já bych teď asi nazdílel ty materiály do chatu, takže teď s dovolením já bych tam do toho chatu, kde já ten chat mám, tady ho mám, bych to tam nazdílel. A pevně věřím, že to půjde otevřít. Tak, vidím, že na chatu se živě chatuje a to je pro mě úplně ta největší satisfakce. A teď bych to snad měl nějak opět zprovoznit. Pevně věřím, že to vidíte. No a já bych s vámi ta jednotlivá pojetí, my tomu říkáme pojetí, školní geografie prošel ve zbytku tady tohohle webináře a trošičku bych se jakoby u každého z toho pojetí zastavil a řekl bych, v čem ta pojetí jsou jakoby jiná, v čem jsou jakoby přínosná, na co jednotliví učitelé frčící tady v těchto pojetích kladou důraz a co naopak třeba je rizikem, že by mohli jakoby na to zapomínat. No a můžete se podívat, že těch pojetí je celá řada, pojetí výuky geografie, což je naprosto skvělé, když půjdeme takhle od vrchu, tak vlastně vidíme, že je nějaká jako klasická výuka, kde se odehrává nějaké to, řekněme, pamětnější učení, ale zároveň i s prvkem třeba trošičku jo, nějaké té zábavy, je tam třeba to bingo, nebo je tam interaktivní tabule, máme tu místopis, máme tu fakt jakoby náročné vysvětlování složitějších geografických jevů a procesů, máme tu interakční geografii, to znamená, že se bavíme o tom, jaké jsou vlastně vztahy mezi člověkem a přírodou, nebo mezi člověkem a prostředí, máme tu environmentální aspekty geografického vzdělávání, máme tu učitele, který je zase hodně orientovaný na studium míst, to znamená místa, která navštívil, nebo která si jako by nastudoval, jo, jestli je to takový ten cestovatel. Je tu učitel, který má rád mapy a který zkrátka v těch mapách vidí smysl. Teď už si vzpomínám, že jo, na ten minulý webinář s Martinem Hanusem, který byl naprosto dokonalý a který je takovým jako typickým zastáncem tady tohle pojetí těch map lovrů. Je tu nějaké syntetické pojetí, to znamená, že geografie není jenom jedna, ale že máme geografii, která tak trošičku má i své odnože do výtvarné výchovy, do nějaké informatiky, do angličtiny, eventuálně do matematiky, mezipředmětové vazby. Máme geografii za oknem školní třídy. Jsou učitelé, kteří zkrátka mají tu tendenci jako hodně chodit s žáky ven a řešit něco v okolí školy. Jsou tu učitelé, kteří vyloženě si libují, zejména v tom rozvíjení kompetencí a takového toho osobnostního rozvoje. To znamená, že ono to tady vypadá třeba na tom obrázku, že se nic neděje, ale ve skutečnosti se tady opravdu hodně geograficky přemýšlí. Tak toto je takový jako stručný obsah toho, co bych chtěl až do konce tady tohohle semináře dělat s vámi. A sice podívat se na ta jednotlivá pojetí více do hloubky. Dokážete si asi představit každý sám sebe, že k nějakému pojetí více či méně inklinujete. Některé pojetí vám třeba vůbec není sympatické, nebo jste si ani neuvědomili, že to jako je nějaká geografie, byť taková třeba nepříliš zastoupená, jako v tom běžném geograficko-didaktickém mainstreamu, jestli to takhle můžu nazvat. No a jdeme na to. No a teď bych teda jako asi už vás odkázal na ten materiál, který jsem vám nazdílel v tom chatu. A je to teda v PDF-ku. To PDF-ko má asi 7 stran a v tom PDF-ku jsou nejrůznější odkazy, linky, nápady. Je tam několik šablon různých pracovních listů, které jsem opravdu v dobré víře nazdílel. A zkrátka, když se vám budou líbit, tak budu strašně moc rád, když třeba některé z nich využijete. No a když se vám nebudou líbit, no tak je zkrátka nepoužijete, jak to běžně v tom učitelském prostoru bývá. Tak, jdeme na to. První, řekněme, nemám moc rád typ, jo, říkat o někom, jako, jo, dávat ho do škatulek, jako že je někdo typ popisovač, to bych nerad, ale ten přístup, jo, hovoříme o tom jako o přístupech, ten první přístup, ten je takový ten nejklasičtější, proto jsem ho dal na první místo, protože asi všichni víme, co ten popisovač, jak ho nazýváme, ona ta typologie je prosím z angličtiny a někdy nám jakoby
opravdu způsobili naši anglicky hovořící přátelé hodně, hodně starostí s tím, jak vlastně ty typy překládat, takže někdy se uchylujeme jako fakt jenom vyloženě k tomu anglicismu nebo k tomu anglickému pojmenování, protože je to asi jako nejvíce výstižné a ono to funguje i v té češtině. No tak ta popisná geografie je taková, jako, se kterou jsme se asi hodně setkali i během našich studií. Je to geografie, kterou bych rozhodně nezavrhoval, protože nějaké základní znalosti z geografie prostě mít musíme. V momentě, kdy nemáme znalost geografickou, tak se jakoby neposuneme z místa. No a někdy to je tak, že se hodně ptáme na takové ty klasické otázky, pamětní, kde, co, kdy. Můžeme to šmrncnout třeba i trošičku do nějaké té zábavy, která je spojená s těmi slepými mapami na internetu, a já už teď odkazuji i na nějaké ty AZ quiz, je tam v tom materiálu, který běží paralelně v tom PDFku, který teda není jako můj, protože já jsem jako neměl potřebu vyrábět nějaké křížovky nebo nějaké AZ quizy, když jsou nádherné jako i celé programy, že jo, kde si můžete ty křížovky vyrábět, nebo i nějaké další ty kvízové soutěže, takže je tam jedna z možností a ta setera, že jo, ty slepé mapy, tak ty jsou taky jako docela dobře využitelné. A teď bych hrozně rád, nebo jako představuju si to tak, já ten chat tady nevidím, ale že v tom chatu třeba, když tu budou jako někteří z vás, kteří mají jako dokonalé tipy na dokonalé stránky zeměpisné, jo, nebo nějaké aplikace, které by byly využitelné, takže bychom si to teďka tady tímhle způsobem nazdíleli a já si to potom až domluvím, tak bych hrozně rád se na to také podíval, protože co si budeme povídat, tím, že působím i na vysoké škole, tak bych hrozně rád jako fakt působil i dobře na ty naše studenty, aby byli jako skutečně dokonale vybavení i pro tu praxi. No a to zaklínadlo tady tohohle popisovače je ten všeobecný přehled a my jsme právě se na ten všeobecný přehled taky dívali i trošičku vědecky a všeobecný přehled je super. Všichni učitelé se na něm zhodnou, ale bohužel se učitelé už nezhodnou, co to teda ten všeobecný přehled je a kolik teda toho vlastně musíme zvládnout, abychom už mohli tady od toho přístupu, který jsem nazval popisovač, se dostat někam dále k těm geografiím, které já třeba osobně nazývám hodnotnější, ale to jenom kvůli tomu, jako že mě baví, jo, i jako jiné geografie, než jenom tady vyloženě tyhle popisné. Takže toto je ten popisovač v té konkrétní podobě, online slepé mapy, křížovky, AZ quiz, ale je to i výuka s oporou v učebnici a související aktivity. Jo? Takže zkrátka je to taková ta klasika sázka na jistotu a já jdu hned dál a tady už máme geografa nebo učitele geografie, kterého jsem nazval vysvětlovač, ale přemýšlel jsem, že bych ho nazval i geografický badatel. No a typická otázka, kterou učitel klade svým žákům, tady ten vysvětlovač, tak je proč. To je taková ta geografie, taková ta rizí, jo, kterou všichni máme rádi, která nám odpovídá na ty všetečné otázky, nejenom naše, ale i žáků. Tady ten vysvětlovač, ten je pochopitelně nejvíce náročný z hlediska té oborové znalosti, protože nejenom ten učitel musí porozumět jevům a procesům odehrávajícím se na zemi, ale zejména by měl vést ty žáky k tomu. A to je samozřejmě ještě jakoby další level toho geografického uvažování. No a tady, jako v čem se ten vysvětlovač liší od toho předchozího, od toho popisovače, tak je zejména ta, já bych to řekl, až jako fascinace tématy. Jo? To znamená, ne jako probírám nějaké učivo, jako nějaké jako výčty, jo? Nebo nějaké jako přítoky, ale fakt, jako, že se bavíme o velkých tématech typu sopečná činnost, jo, desková tektonika, zemětřesení nebo podneví, klidně může být i globální oteplování, dezertifikace nebo energetické zdroje, fakt takové jakoby velké myšlenky. A když se podíváte na ten obrázek, tak to je prostě ten učitel, který fakt jako hodně tam dává toho oboru. Ostatně v našich výzkumech se ukazuje, že právě tady k tomuhle přístupu se hlásí zejména absolventi, a nejenom absolventi, ale i vyučující přírodovědeckých fakult, protože tady opravdu můžete prodat hodně. A hodně můžete ten zeměpis zatraktivnit právě díky tomu, že se bavíme o těch tématech a nejenom o těch výčtech, tak jak třeba máme někdy trošičku jakoby encyklopedicky pojaté ty učebnice. Takže to je vysvětlováč a tady už máme jako nějaké jako zase konkrétní náměty do praxe, protože o tom to je a teď tam, já to mám napsáno, jako, že je to tematicky zaměřená výuka a
Teď teda jako tak trošičku, to jsem zapomněl zdůraznit a myslím si, že je to důležité. Všechny příklady, které jsou jako v tom materiálu doprovodném, na tom, v tom PDF-ku, tak i ty příklady, které jsou teď tady takhle jako promítány v rámci toho webináře, tak se týkají tématu Austrálie. Protože Austrálie jsem si říkal, že je taková jako velmi dobře uchopitelná, aby to jakoby dávalo smysl, zároveň prostě všichni máme rádi Austrálii, takže víme jakoby o co jde. Takže vlastně vidíme teď už druhý přístup, jak vlastně pojmout tu Austrálii a slibuju, že ještě těch přístupů uvidíme mnohem víc. Jo, přičemž ne všechny přístupy pochopitelně musí být jako obsaženy v jedné hodině, to ani omylem. Jo. Tam já bych spíš chtěl, aby prostě ten učitel uvažoval nad tím, jako, který ten přístup mu je zajímavý a který si třeba pro nějakou určitou konkrétní hodinu vybere. Jo, jestli bude třeba ten popisovač, anebo třeba v nějaké další hodině bude vysvětlovač a bude někdo třeba úplně jiný. Podle nálady, podle potřeby, podle toho, jak jako je naladěná třída, že jo, nebo jaké si klade ty cíle. No a ta tematicky zaměřená výuka může být pochopitelně, že jo, ze strany učitele, jo, jako můžete jako vymyslet zajímavá témata, proč třeba mají problém v Austrálii se zasolováním půd nebo se zásobováním vodou, jo, nebo jak je to tam vlastně s rozmístěním biomu, jo, jaká tam jsou jakoby zákonitosti, jaké tam jsou pravidla a samozřejmě obyvatelstva. Jo, tam už potřebujeme tu mapu, potřebujeme tam mít ten vhled. No a když jsme měli tady v tomhle webináři v názvu to pohodlí, tak jsem právě zabředl do videí na ČT Edu a zjistil jsem, že jenom pro Austrálii ČT Edu nabízí 26 videí a některá z nich jsou jakoby i kratší třeba než 5 minut a která jsou úplně ideální tady pro tenhle způsob výuky nebo způsob výkladu. Takže já rozhodně doporučuji všem z vás, abyste tomu ČT Edu dali šanci, protože víte, jak to je, jo, často máme YouTubeka a teď tam máme úplně dokonalá videa, ale trošičku máme problém s tou angličtinou, jo, buď my sami, anebo pochopitelně žáci, dokonalé video na YouTube, které je v angličtině, tak má vlastně jenom poloviční, my tomu říkáme správně český edukační potenciál. A to teda jako to ČT Edu, to je přesně ono, protože máte tam videa v dobré kvalitě, kvalitní zvuk, kvalitní obraz a dokonce i tematicky utříděné. Když dáte jenom zeměpis, jo, mají tam jako výborný vyhledávač, tak máte plno věcí a vlastně ten vysvětlovač, tak jak je tady nazván, jo, v tom jako jeden z těch přístupů k výuce geografie, tak vlastně může být suplován tím videem, což je perfektní a je to vlastně pomůcka pro nás. A je to svým způsobem i to pohodlí pro ty učitele. Tak, jdu dál. Jdeme dál a toto je interakcionista. Jdeme k dalšímu typu. Tady ten interakcionista, ten je, já vám to řeknu na rovinu, že ten jakoby není příliš zastoupen mezi našimi učiteli a zejména ani mezi našimi studenty učitelství geografie. A přitom, když se zeptám kohokoliv na to, co je vlastně geografie a o čem by měla být geografie, tak většina studentů i učitelů řekne, že to je o těch vztazích mezi člověkem a přírodou. Je to takové, jakoby, řekněme, klišé, ale na druhou stranu ten interakcionista jako doopravdy se ptá těch žáků a jak to souvisí s aktivitami lidí na určitém místě. A toto je právě zajímavé, protože když se podíváme třeba na šestou třídu, jo, tak teď tam máme ty sféry, že jo, hydrosféra, pedosféra a tak dále. A málo kdy se právě v geografii, protože probíráme fyzickou geografii, že ano, bavíme o tom, jak to souvisí s aktivitami lidí. A přitom právě ten interakcionista by tady tohle kladl jako klíčovou věc, že když se pohybuje někde v té hydrosféře, takže by pro něj mělo být úplně automatické, že se podívá i na ty lidi a je to krásně vidět i na tom obrázku, který tady teď vidíme. Je to zkrátka učitel, který nemusí vždycky jenom něco vysvětlovat, může zadávat i nějaké zajímavé projekty, zapojit se třeba s žáky do něčeho tvořivějšího a právě hledat tam tu souvislost, protože to je ta geografie, kterou on tak vnímá. To je ta propojenost mezi člověkem a přírodou, nebo někdy se říká i prostředím. Dopady na život lidí, třeba i toho zemětřesení, jo, i nějakých třeba
záležitostí spojených s hydrosférou, spojených s pedosférou a tak dále. Jak se zkrátka tyhle dvě složky navzájem ovlivňují. A hned to má ten šmranc, hned je ta geografie jiná, hned je trošičku i živější, je i atraktivnější pro žáky. A stačí jenom zkrátka podívat se na to, co dělám tím prizmatem interakcionisty. No, tady mám jako takovou docela jako fotku, která demonstruje, jak ten interakcionista asi uvažuje, že v té Austrálii, že jo, hodně tam řeší lesní požáry, je to v podstatě, není to jenom každoroční kolorit, ale je to zkrátka i do historie, když se podíváme, tak ta australská krajina je jako na těch požárech tak trošičku i postavená v tom smyslu, že už i aboriginci nějakým způsobem s tím ohněm pracovali a snažili se tam i třeba do toho zemědělství trošičku tady ten koncept těch požárů zakomponovat a dokonce se někde objevují i články o tom, že vlastně ty požáry, že jsou jako velice přirozené v Austrálii, ale pochopitelně to, co se řeší, zejména v Austrálii každý rok, v lednu většinou to bývá, tak jsou ty požáry a jejich vliv na život lidí. Tak to je přesně, co bychom měli nebo mohli třeba zkusit řešit v té geografii Austrálie. Když se podíváme do těch učebnic, tak tam maximálně je třeba nějaká fotečka, jo, nebo jako nějaká stručná informace o tom, že teda požáry v Austrálii jsou, ale ten interakcionista si to skutečně vezme na ten paškál, pustí ta videa, pustí nějaké ty zprávy, že jo, které třeba tady to téma nějak jako o tom tématu pojednávají a snaží se zkrátka z toho jakoby docela hodně dostat i do té výuky zeměpisu. A já jenom upozorňuji, že i tady k tomu interakcionistovi tam vlastně je takový materiál. On je teda jakoby z Greenpeace, ale neberte to, že bych vás nějak jakoby indoktrinoval. Je zkrátka jakoby výborný v tom, že jsem tam objevil jednak tady tuhle krásnou fotku a jednak i spoustu zajímavých informací, které donutí učitele geografie k zamyšlení a možná i něco jako se dostane i do té výuky. Takže určitě ano. A teď máme další přístup a to je environmentalista. Environmentalista, ten už je, jako asi cítíte, že hodně by se rád s žáky bavil o tom, jak zmírnit dopady činnosti lidí na zemi a na prostředí. Od toho předchozího, od toho interakcionisty se liší v tom, že tady jsou mnohem víc zakomponovány ty hodnoty. Jo, tady je ta propagace konceptu udržitelnosti, ochrana životního prostředí. Ten interakcionista to probírá hodně věcně, jo, zkrátka řekne ano, je to tak, ale je tam i nějaká stránka, která třeba může být i pozitivní, byť se tak na první pohled nemusí jevit. Tady ten environmentalista je hodně založený na té ohleduplnosti k přírodě a na takových záležitostech, které třeba mohly v minulosti anebo mohou i do budoucna způsobit nějaký problém. Já tady mám konkrétní odkazy, ty odkazy jsou potom i v tom PDF-ku. Mám tady docela zajímavý příběh o králících, které zdevastovaly ekosystém skoro v celé Austrálii. Mám to tady napsáno. Na počátku bylo pouhých 24 králíků. Ty si přivezli australští farmáři z Anglie a umístili je do ohrady s úmyslem založit malý chov. Ohrada však lehla popelem, králíci se rozutekli a začali se množit a protože v přírodě neměli žádné přirozené nepřátele, jejich populace rostla a rozšiřovala se. Stále více lidí vymýšlelo způsob, jak králíky v jejich rozmachu omezit, protože oni neměli žádného nepřítele v Austrálii, ale selhali postupně všechna řešení a tak se rozhodli, že budou stavět ploty. No a jeden z těch plotů právě vidíte tady na tomhle obrázku a je to nejdelší plot na světě, jak jsem někde se dočetl a pouze takhle bylo zkrátka možné bojovat proti tomu, aby docházelo k rozšiřování pouští a k narušování ekosystému a těch plotů je tam několik a nejsou tam jenom ploty proti králíkům, ale jsou tam i ploty proti dalším zvířatům a celkově vzato Austrálie je tady tohle, je docela jakoby zajímavým inkubátorem právě jednak teda nejenom těch druhů endemických a
učivo právě tady o těch endemitech, ale zejména i o těch invazivních druzích. A jsou to příběhy, jo, jsou to příběhy, sami jste slyšeli jeden z příběhů a žáci příběhy milují. Jo, je to fakt ta geografie, která ty žáky baví a oni prostě si řeknou, aha, tak to jsem nevěděl a to je přesně to, co by mělo tu geografii činit atraktivní. A je to ten environmentalistický přístup, který svým způsobem i třeba v zahraničí, zejména na západě, jakoby začíná být poměrně hodně trendy, hodně na vzestupu. Tak, no, teď máme placistu. Ten placista to už teda jako není příliš česky, ale place je místo, že jo, v angličtině, takže je to nějaký učitel, který má rád místa. Já to nejčastěji přirovnávám k učitelům, kteří zkrátka hodně cestují a kteří potom jako žákům zprostředkovávají své zážitky a své dojmy z cest. Proč zrovna na tomto místě je otázka, kterou jako placisté hodně řeší, jo, proč se něco odehrává zrovna tam, na tom konkrétním. Je to geografie, která je hodně ukotvená do konkrétních míst, měst, do života lidí, jak nějací lidé žijí v určitém menším regionu nebo na konkrétním místě, v konkrétním kultuře, komunitě. Je to o tom každodenním životě, o té každodennosti, která je výborná a vůbec se nemusíme bát s tou každodenností operovat. I v té výuce geografie, já vám řeknu upřímně, že když jsem měl studenty na praxích, tak zkrátka jsem jim říkal, pojměte dnešní hodinu o Austrálii placisticky, jako placisté. No a oni samozřejmě koukali, že jo, my to teda probíráme na seminářích a říkali, tak jo, tak já si prostě úplně jednoduše namátkou vyberu jedno místo uprostřed Austrálie a celou hodinu budu zkrátka mít o tomhle místě. No a ta hodina byla neskutečná. Studenti si vybrali městečko, které se jmenuje Birdsville, které je někde 17 hodin od Brisbane, tak jako není úplně uprostřed Austrálie, ale je zkrátka uprostřed pouště. No a teď jako, že jo, bývá tam třeba 49 stupňů někdy v létě a nemusíte mít jenom jedno místo, že jo, můžete si těch míst vybrat víc a já mám tady právě Prinskin z aplikace Google Earth a tady bych vás chtěl upozornit, protože Google Earth samozřejmě všichni známe, ale je tam funkce, která se jmenuje projekt a je to tady na téhle ikonce a vy, když si dáte vytvořit nový projekt, tak vy můžete si tam dát třeba 3, 4, 5 míst a tam místa v Austrálii úplně geniálně srovnávat a normálně si na tom ujíždět a právě na to srovnávání potom máte vzadu v tom PDF-kovém dokumentu i šablonu, jak by to třeba mohlo vypadat, když žáci srovnávají více míst a ten Google Earth je fakt dokonalý a vypadá to, jak když se díváte na zprávy, že jo, na Nově, jak to tam lítá, že jo, a teď se bavíte vlastně o té perspektivě, můžete si to různě nazoomovat a je to jenom o vás, můžete tam vkládat i fotky, takže Google Earth opravdu velmi doporučuji a ten život v tom Birdsville je taky dokonalý, protože vy vlastně máte možnost se z toho Google Earthu okamžitě proklikávat. A já jsem tady vybral u toho placisty i třeba heslo ve Wikipedii, protože každé místo na zeměkouli už dneska je, nebo městečko, řekněme nějaké menší vesnice, je zastoupeno ve Wikipedii a máte pochopitelně i webové stránky toho konkrétního místa. Takže toto můžete dělat úplně stejně v Indii, v Indonésii i třeba na druhé straně zeměkoule. Jo, a žáci teda opravdu to hodně milují, protože jako není to tak, že by žáci jako chodili na Google Earth a teď si tam na tom nějakým způsobem ujížděli, jako od toho je opravdu ten obřad v té hodině, že jo, zeměpisu, kde tady tohle si můžeme dovolit a je to úplně ta nejlepší záležitost, co se týče toho, jak získat tu žákovskou pozornost a hlavně jak budovat tu pozitivní image geografie. Tak to je ten placista. Další zajímavá osobnost je lokalista. Lokalista, to je ten místňák, to je ten člověk, který se pohybuje hodně často v okolí školy, který bere žáky ven, který se podívá z okna a řekne tak. Děcka, podívejte se z okna, dnes bude geografie o tom, co právě tam všechno vidíme.
je to o tom bezprostředním okolí, je to o tom místě, kde žáci žijí. A já bych chtěl říct jednu strašně důležitou věc a doufám, že se mi povede to jako vystihnout to hlavní, co bych chtěl, protože to, že ten lokalistický přístup, ten lokalista, já bych hrozně rád, aby on se často objevoval nejenom v ročnících nebo v nějakém období, kdy probíráme Česko, ale aby on běžně vstupoval do hry, třeba i když probíráme Austrálii. Protože nám často studenti právě říkají, tak když probírám Austrálii, tak co bych dělal jako v okolí školy, to nedává smysl. Jenže ten lokalista se právě ptá tou typickou otázkou, můžeme to pozorovat také v okolí školy? A jde právě o to, jenom jako si říct, aha, a teď překliknu, jaké problémy lidí žijících v Brně, protože vyučuji v Brně, se mohou týkat také obyvatel Sydney. A už tam jsme, už tam máme ty propoje, už nádherně se pohybujeme na tom měřítku a můžeme vlastně okamžitě jít, klidně i třeba na těch 45 minut se podívat ven a podívat se na tu křižovatku a říct si, aha, tak ono v tom Sydney to může být v Brně jakoby také, jo, podobné. A já mám tady vlastně u toho lokalisty odkaz na lesní požáry na Jižní Moravě. Takže úplně dokonalá analogie s těmi lesními požáry v Austrálii a lesní požáry na Jižní Moravě. V Austrálii řeší sucho, sucho řešíme i v Česku. Takže krásně se pohybujeme na tom měřítku a jdeme tam po těch tématech a žáky to nesmírně baví, je to pro ně velmi příjemné zpestření z Austrálie si odskočit třeba na jednu hodinu, zase třeba na Jižní Moravu nebo do Brna. Tak, super. Meblavr, to je ten Martin Hanus, který tu byl právě před 14 dny a který nám už lecos o meblavrech vysvětlil. Typická otázka pro meblavra je, jak to můžeme znázornit co nejpřesněji na mapě. Je to učitel, který hodně dbá na to, aby pracoval s mapou a hlavně, aby také žáci i ty mapy tvořili. Každý sám si můžeme za sebe říci, kdy naposledy naši žáci tvořili mapu. Teď teda v koroně, jako samozřejmě za těmi černými obrazovkami, jako nevíme, ale takhle obecně, jo, jako je to zkrátka Maplover, analyzovat, interpretovat, tvořit mapy. Schválně tam nemám číst, protože to čtení map si myslím, že je taková činnost, která je, možná patří jakoby někam jinam. No, mám tam tematické mapy, rozvíjení mapových dovedností, a je tam několik odkazů i v tom PDF-ku, nejenom teda tady na tuhle mapu, já tady tuhle mapu miluji, protože ona je neskutečně potentní z hlediska dokonalé výuky geografie, protože máme zkrátka tam jakési analogie klimatické a teď můžeme samozřejmě řešit s žáky, jak... jestli teda by dokázali najít v Austrálii nějakou analogii třeba k té střední Itálii nebo k nějakému území, že jo, které třeba může být úplně někde jinde, protože my bychom se měli pohybovat i v té regionální geografii, tak trošičku na těch různých měřítkových úrovních. Ale co já třeba tady s touhle mapou dělám, tak já nejenom, že se ptám žáků jako na to, co jsem naznačoval, ale normálně se jich zeptám a mají pravdu. Je to skutečně tak, že někde, já nevím, je to podobné to podnebí, jak na Floridě a jaké proto máme důkazy. No a stačí samozřejmě Atlas, že jo, někteří chytřejší už i třeba trošičku s tím internetem a můžeme dostat do hry klimadiagramy a je to v podstatě perfektní hodina a utáhneme to na jedné mapě. Jo, celá hodina je jedna učební úloha, jedna mapa. A potom samozřejmě žijou nějaká prezentace a tak dále. Takže to je Maplover a už jdeme do finále. Máme tu facilitátora. Facilitátor to je člověk, který neúplně, jak bych to řekl, upřednostňuje geografickou znalost, ale říká, že geografie je jenom prostředkem k tomu rozvíjení žáků a rozvíjení kompetencí. Geografie by měla být vždycky zdůvodněná s oporou o to, proč to děláme, k čemu je to užitečné. Ten žák by vždycky měl vědět, že ta geografie je prostředkem k tomu, že se učí myslet, že se učí tvořit, že se učí
číst, že se učí tvořit nějaké jako třeba i záležitosti, které bych jako označil i jako by výchovné, jo, a je to ten všeobecný rozvoj a tak dále, jo, vidíte na tom obrázku, že zkrátka učitelka je naprosto v pohodě, protože ona má zadáno. A žáci makají, jo, mají tady počítač, mají tady nějakou četbu, mají tady projekt, mají tady tablet a snaží se pochopitelně odpovídat na ty zvídavé otázky, které třeba mohou vypadat nějak takhle. Na jakém místě v Austrálii byste chtěli žít a proč? Je to otázka, která je naprosto geniální, protože vy ji napíšete na tabuli a v podstatě, pokud máte třídu alespoň trošičku zmáklou, tak máte pokoj. A když se díváte na to, co vlastně žáci vaši vymyslí, no tak oni někdy prostě to tam píchnou třeba do prostřed Austrálie a už máte ten problém, který můžete v té hodině řešit. Můžete řešit to zdůvodnění, proč to máš v tom prostředku. Nebo na jakém místě v Austrálii byste uspořádali letní a zimní olympiádu? Zdůvodněte své odpovědi. A jestli tu zimní, tak kde a proč? Jestli vůbec? Nebo navrhněte a zdůvodněte 5 skutečností, které by měl každý znát o Austrálii. A tady je právě ten tácek, jo, to je ta Austrálie na tom talíři, to jsem našel někde na internetu, že zkrátka jo, je možné i takový jako papundeklový tácek vlastně použít pro zpestření výuky a tam by mělo být právě těch 5 skutečností a můžeme debatovat s žáky i o těch 5 skutečnostech, které třeba oni sami vybrali a někdy to je tak, že oni skutečně jako příliš jako úplně nepřemýšlí nad tím, k čemu ta informace vlastně by mohla být. Takže to je facilitátor a toto je poslední pojetí a to je ten syntetizátor a ten, jo, k tomu facilitátorovi jsou ještě nějaké další šablony potom úplně na konci toho PDF-kového dokumentu. Ale teď pojďme na toho syntetizátora. Ten syntetizátor, ten se zkrátka baví tím, že řeší mezipředmětové vztahy a mezipředmětové souvislosti. Že jo, každý z nás máme 2 aprobace, někdo možná i více a teď on řeší. Tak jo, tak dobře, tak mám tu třeba tu Austrálii a s jakými dalšími vyučovacími předměty to souvisí? Teď on řeší to propojování, že jo, řeší tu integraci obsahu, náročnější syntézy, můžete se podívat na ten obrázek, jak ten učitel zkrátka tady jako obsahuje, jo, jako dokonalou geografii, která sama o sobě je velmi průřezová, ale tady už jde skutečně i o ty přesahy fakt do těch jiných předmětů. A já jsem si teda vybral jakoby pro inspiraci 3 věci. Endemické druhy v Austrálii, mám tam video v tom PDF-kovém dokumentu na to, jak se vlastně pohybovaly kontinenty z České geologické služby, protože to je odpověď na to, proč tam ti endemité vlastně žijí. Dějiny Austrálie nebo kolonizace, tam mám odkaz na dokonalou knihu, která se jmenuje Obrazový atlas objevů a ona vyšla v roce 1994 a já jsem teda jako opravdu byl velmi potěšen, já jsem tu knihu vlastně viděl nedávno, jak dokonalou knihu v roce 1994 měli vlastně k dispozici a je tam odkaz na antikvariát, kde byste si tu knihu eventuálně mohli sehnat a budu rád, když do chatu mi dáte odkazy na další knihy, které fakt jsou jakoby naprosto dokonale použitelné i pro výuku na základní škole. No a pak mám ještě Austrálie, její reálie ve výuce anglického jazyka. Protože jednoho krásného dne jsem šel u nás na škole jako po chodbě a tam byla, on tam má angličtinář nástěnku, jo, a na té nástěnce byla Austrálie a byla jako, snad bych dokonce řekl i podrobnější, než jak ji probíráme v geografii. Tak jsem si říkal, aha, sakra, teď oni tam mají ty reálie a my vlastně v zeměpisu vůbec s těmi reáliemi nepracujeme. Takže v tom PDF-kovém dokumentu já jsem tam vykopíroval jako ty skeny učebnic angličtiny, abyste se mohli mrknout na to vlastně, jak ta Austrálie je pojímána i v těch učebnicích. Je to samozřejmě jakoby různé, ale máte to tam a je to fakt hrozně zajímavé. Jo, mrknout se na to, že ta Austrálie vlastně je tam i víckrát. No a pochopitelně, a to je ta zásadní otázka, jak s tím vším naložit. Máte tam i tady tuhle tabulku a já bych fakt hrozně rád, aby třeba tady tahle tabulka vám sloužila jako jakýsi mustr, protože vy si ji můžete vytisknout a říct si,
To je vlastně super, jo. Já jsem se zapomněl jako nějak orientovat, protože jsem dostal supl a teď jako ráno, že jo, za 5 minut nastupuju v 7. třídě a nemám připraveno jako nic moc, tak co bych mohl dělat, jo. A teď se na to podíváte, tak si řeknete, tak artista to asi nebude, protože ten je jako až moc, ale já můžu udělat třeba toho lokalistu, anebo budu dělat toho map lovera, jo, nebo jenom toho facilitátora, jo, prostě podiskutujeme. Bude tam jedna učební úloha, kterou třeba tady máte úplně v tom posledním sloupci a tak nádherně a úplně jako, řekněme, jako fakt pohodlně můžete ten zeměpis jako velmi elegantně a atraktivně prezentovat svým žákům a současně ještě být velmi, řekl bych, až jakoby nepředvídatelný, ale v tom dobrém smyslu slova, protože co je nejhorší, tak je ten výukový stereotyp. A tady tahle tabulka vlastně ten výukový stereotyp zcela nabourává. No a já bych ještě teda chtěl zdůraznit, že tam jako tady ta pojetí, tak jak jsem je prezentoval, tak to není jenom ta Austrálie. Jo, já v podstatě mohu díky tomu, že už teď vím, jaká ta pojetí jsou, si užívat jakékoliv téma, které třeba tak trošku mám zrovna dneska v plánu. Jo, třeba dneska u nás řádila inspekce a já jsem měl v plánu právě Jižní Evropu, tak už jsem tak trošičku se připravoval i na to, jako, jak pojmout třeba jenom jako sopku, jo, jednu etnu, jo, jak pojmout v různých pojetích a máte tady nádherné otázky, jak vlastně k tomu přistupovat a nechci říct, že by tam měly být všechny, jo, to v žádném případě. Vždycky stačí třeba jenom jedna, jo, jenom jedna na tu vyučovací hodinu nebo jedno to pojetí na vyučovací hodinu. No a pochopitelně studenti nám říkají, no to nejde, já jako nechci si vybrat jenom jedno, jo, do té hodiny, já jsem všechno a já tam chci mít všechna ta pojetí a já je tam mám. A většinou to je tak, že ano, je to dobře, učitel zeměpisu by měl reprezentovat pokud možno všechna ta pojetí, ale rozhodně ne tak, že by je měl dávat všechna jakoby do té jedné hodiny, protože se nám ty hodiny jeví takové jako příliš předimenzované a nepříliš dobře uchopitelné pro ty žáky. A máme opravdu velmi dobrou zkušenost s tím, že si prostě řeknete, jako mám tady tohle pojetí a teď se na to podívám, na tu jednu vyučovací hodinu prismatem tady toho pojetí. No a potom máme teda hodnocení, které je samostatná kapitola, protože zase můžeme říct, no jo, no tak jako on si tady teďka jako už hodinu povídá, jo, ano, máme končit, hodinu si tady povídá o tom, jako jak to dělat, ale jako jak z toho vytřískám nějaké známky, no a tak jako v tom PDF-kovém dokumentu jsem dodal i nějaké materiály k hodnocení a ty jsou jako půjčené ze základní školy Partizánská v České Lípě, možná ten materiál znáte, ale oni úplně dokonale rozpracovali jednotlivé klasifikační stupně do, jako řekněme, slovního hodnocení, ale to slovní hodnocení nemá jenom právě tu dimenzi, toho, tu učivovou, ale je tam i třeba ta aplikace, to vyjadřování myšlenek, jo? Něco, co prostě se nedá jakoby dostat do hry, když budeme zkoušet nebo známkovat tím klasickým způsobem a oni tam mají dokonce i zájem o učení, osobní přístup, domácí přípravu, skupinová práce, kooperace, prezentace, takže rozhodně jako nejsme v tom sami a doufám, že i tady tenhle materiál, pokud ho neznáte, tak vám jako obrovským způsobem pomůže v tom, jak ten zeměpis učinit atraktivním. No a to už jsou výhledy do budoucna. Dostali jsme projekt Toucher, což je jako opravdu velký úspěch a já z toho mám obrovskou radost, který začal vlastně teď 1.5., takže nemůžeme zatím nabídnout jakoby žádné jakoby větší výstupy, ale tady přesně tenhle projekt jakoby cílí na to, o čem jsem tady dnes prezentoval a hrozně rádi bychom vyvinuli interaktivní webovou platformu, kde by třeba i učitelé mohli takhle jakoby se otestovat nebo trošičku jako zjistit, jo, o tom svém pojetí, které jako ke kterému inklinují nebo ke kterému by třeba mohli jako spíš mít nějakou jakoby negativní postoj, tak aby to jakoby
zjistili. Plánujeme workshopy pro učitele, které by byly více samozřejmě interaktivní. Jo, jako tady ten webinář je pochopitelně omezen v tom, že nemůžeme spolu příliš interagovat. No a určitě to umožňuje i vzdělávací kurzy šité na míru, jak třeba dělá Martin Hanus pro ty meblavery, jo, tak takhle bychom si dokázali představit, že bychom dělali vzdělávací kurzy jenom třeba pro interakcionisty, jo, nebo třeba jenom pro placisty, anebo ba naopak zase pro některé, kteří by třeba ten placistický kurz konkrétně potřebovali, nebo by o něj projevili zájem. Takže toto je z mé strany úplně všechno. A já strašně moc děkuji, že jste vydrželi až sem. A pevně věřím, že ten seminář, že vám snad dal to, co jste čekali, že minimálně jako, že jo, ne, jako každý vždycky něco si odnese a něco zase zná a že i ten doprovod v podobě toho PDF-kového dokumentu by vám mohl přinést alespoň něco, co byste vytěžili pro to zlepšení image geografie, jak tomu říkáme, aby žáci tu geografii milovali a hlavně taky, aby vy jste si odpočali, protože před těmi prázdninami už opravdu jako ty síly docházejí a ta nejistota je velká. Děkuji mnohokrát za pozornost a já to teď takhle asi odsdílím a tím pádem se dostávám do toho chatu. Ano, výborně, jak na rozvoj digitálních kompetencí ve výuce zeměpisu. My máme tady speciální kolegyni na to na katedře, která by snad mohla nabídnout i webinář, jakoby, co se týče tady tohohle. Takže já bych asi bych možná slíbil, že by něco takového mohlo být i v budoucnu v rámci SIPA, protože to ICT v zeměpisu je teď aktuálně jakoby hodně v kurzu, ale já bych potřeboval teď jako si to vyhledat na internetu na nějaké jakoby zajímavé odkazy, které bych vám potom tam eventuálně nazdílel. Máme tu i zajímavé projekty dokonce na implementaci ICT. Jo, jasně. Osobně jsem slepé mapy nesnášel a přijde mi to zbytečné. Souhlasím, jo. Souhlasím, ty slepé mapy byly jenom jako jeden z těch možných přístupů, které jsem tam uváděl a to byl ten úplně ten první, ten popisovač. Jo, jako zase můžu říct, že slepé mapy to je něco, co učitele zeměpisu hodně rozděluje. Někteří říkají, že je to jenom o tom, je to jenom o tom místopisu, jenom, je to jenom o té znalosti, ale na druhou stranu bavíme se, a už jsme to řešili vlastně i na minulém webináři, jako kolik toho teda ten žák vlastně musí znát, jo, protože pro některé učitele je tady tohle naprosto fundamentální, jo, a dokud teda nemáme jakoby ovládnutou slepou mapu a neznáme všechna okresní města v Česku, tak se vlastně nedostaneme dále jakoby do těch hodnotnějších geografií. No a někdy to je zase tak, že jako tam ta slepá mapa vůbec neprobíhá, ale potom je tam jakoby trošičku riziko, že když jako tápeme, kde je třeba Moskva nebo kde je to hlavní město některého třeba ze sousedních států Česka, tak je to takové už jako, že už člověk cítí, že asi by tam nějaká ta znalost být měla. Jo, krásné odkazy na slepé mapy a já se na to na všechno mrknu. Jo, někdo říká, že 10-12 pojmů, někdo říká 8, někdo 20, jo, to jsou takové věčné debaty učitelů zeměpisu. Já mám radost, že se vám líbí některé z těch odkazů. Neříkám, že všechny jakoby využijete, ale určitě máte je k dispozici a jako ta Austrálie, že ona teď jako kolují nějaké fámy, že snad jako zeměpis by neměl být úplně jakoby takový ten dvouhodinový předmět, no tak zkrátka kromě toho, že teda budeme bojovat, aby byl, a to si všichni samozřejmě přejeme, protože ten zeměpis za to stojí, i ten boj v té zborovně za to stojí, no tak zkrátka použijeme to, co jako uznáme za vhodné, ale jak říkám, a to už tu zaznělo, tam je obrovský potenciál v souvislosti s těmi ICT technologiemi dostat zeměpis jakoby z druhé strany zase do toho školního kurikula. Takže nejenom, že můžeme se nabourávat tak trošičku do té výuky angličtiny a skolonizovat si tu Austrálii jako přes tu angličtinu,
Čínu, ale je tam ta možnost vloupat se tam přes environmentální výchovu a pochopitelně přes ty geografické informační systémy, a nemusí to být vyloženě geografické informační systémy, takové ty jako úplně ty nejdokonalejší, ale i přes třeba ten Google Earth nebo přes mapy.cz a přes tady tyhle platformy jako postupně tam dostávat do hry fakt jakoby tu využitelnost a tu identitu zeměpisnou skrze tady tohle. Jo, já osobně, možná ten dotaz zněl taky tak, jako že tam jako není takový ten ICT specialista nebo ten GISák, ale já toho GISáka chápu hodně právě v rámci toho MapLovera, jo, protože on ten GIS je v podstatě o mapách, že jo, je to záležitost takhle na to znázorňování, prostorové znázorňování. Tak, aplikace Power BI, perfektní aplikace na zpracování dat, zejména grafů, jo, to je fakt super, to mám radost, jo, fakt mám radost, jakože učitelé tady v tomhle hodně jsou jakoby na špičce a že zeměpisáři se opravdu nemají za co stydět. Snažíme se i tady tyhle věci prodávat, pracujeme s daty, jo, jako to ICT je hodně trendy. Gapminder, perfektní aplikace. Jedna mapa z Gapminderu je dokonce i v tom PDFku na Austrálii. Taková hodně zvláštní. Dámy a pánové, já se musím rozloučit, takže já bych asi poděkoval. Opravdu si vážím toho, že jste přišli, že jste věnovali tomu ten čas. A všem učitelům velký respekt. A příjemné prázdniny, protože ještě si užijeme. Jo. Zejména z žáky, kteří budou trošku rozjívení, bych to tak viděl. Nashledanou. Děkuju. Mějte se hezky. A geografii zdar. Vždycky zeměpis.